Milí přátelé, vážené dámy a pánové, vítám vás na svém profilu. Přemýšlím nad tím, jakou největší pitomost jsem v české nebo světové politice za celý loňský rok slyšel nebo zaznamenal. Myslím, že asi největší pitomostí jsou slova německé kancléřky Merkelové a ministra české vlády Jiřího Dienstbiera, kteří řekli, že se postaráme o každého uprchlíka. Práce a bydlení je pro ně dost. Tato slova samozřejmě v našem hnutí Svoboda a přímá demokracie SPD absolutně odmítáme. A jak víte, jsme jedinou stranou či hnutím v parlamentu, které prosazuje nulovou toleranci nezákonné imigrace do České republiky. Naopak vláda již odsouhlasila tisíce nezákonných imigrantů z islámských zemí do České republiky, přičemž první začnou přijíždět již letos. A to vše na úkor peněz pro naše vlastní potřebné občany a zcela proti vůli většiny našich občanů. Co si o těchto tématech myslíte vy? Napište mi do komentářů. A jestli se mnou souhlasíte, prosím, sdílejte všem vašim přátelům, aby se lidé dozvěděli pravdu, která nezaznívá v českých zmanipulovaných a prolhaných médiích. A já vám děkuji, že jste navštívili můj profil a přeji, ať se vám ve všem krásně daří. Mějte se hezky a držme při sobě.